Čau. Vítejte u našeho Druhýho videa. Sorry, jsem takhle vymoděná, jo, ale to je... První video se jmenovalo... Když to chceš, tady byste chtěli vyhledat, ale... A my teď budeme dělat parodii na Buchet je spousta, protože tu pohádku přímo nesnášíme. Ano. Sorry, jsme takhle vymoděný, jo, to je jenom kvůli tomu videu. Jo, bude srandovní. Tak za ten pástek, jo, ten je fakt příčerný, já vím, ale... Můžeme začít? Asi jo. Tak fajn. Moment. Moment, ještě jedno, moment. Nech to. Já to dám jenom na hlas. Jo. Z pekárny světa kraj za láskou svou, nejednou překonal jsem vůli zlou. Ano, je princezna, ta jistě rozezná, že jí má vážně rád. A v jeho blízkosti se náhle zdá, že létat v oblacích se málem dá. Dát ruku na ruku, netřeba záruku, jeho se přece nelze vůbec bát. Oslava veliká, ať už se chystá, a buchet je spousta, lahodná sousta. Ať naše láska je vždy stejně čistá a pevná jako brány prát. Hezká jako obrázek a zábavná, a v týchu princeze tak málo zná. Vyrostla v dostatku, jak holka ze statku, umí za práci brát. Konečně kluk, co o mě zájem má, přitažlivost je jistě vzájemná. A srdce z rubínu má barvu po vínu, starý králové muži má jej dál. Ta naše dvojice je překvapivá, a další známek, pekárna zámek. Někdy krátce trvá, a já ji dobře láskou znám. Oslava veliká, ať už se chystá, a buchet je spousta, lahodná sousta. Ať naše láska je vždy stejně čistá a pevná jako brány trát. Do prdele, došly buchty! Koukněte se na naší další parodii.